Jo, tam je fronta. O, to je krásný. Dominik Hellinger z dvou malou. Tak je tady dormit, je tady 20. Jo, tak. Tak vykradnu si šinku, no. Úplně vepředu, no. 12. 12. ta. To nevadí, takže podávajte. Tak, ročník škrpál máme. Tak, prosím. Ještě už, že máme něco. Ne, kolikátý je. Jo, kolikátý je teďkon. No? Víte kudy? Nevím, ale nebo tady jsem. Jo, zatím šiním panákem po té cestě nahoru. Jo? 20. Tak, ať se dá. Bez toho tě nepustím. Co to je? Co to je? Ne, ta druhá. Koza. Koza, no, tak utíkej. Tak jdem, holky. Králík. Pusa. Králík. Kůň. Ne, to je na brambora. Škodí brambora. Mande. Mandelinka bramborová, jo? Čela. Ne? Co my? Pojď, musíme říkat zvířátka, pojď, kočka. Tam je. Kočička. Můžeš to vědět? Plaka. Straka. Liška. Liška. Teď tady necháme. Kravička. Člek. No krásně. No super, šikulky. Magi. Tady je volný kladívko, pojďte dopředu. Tak pak. Na stranu. Netýka tady má malý. Tam je malý kladívko. Já nechci příliš. Já mám multi. Tak ale točko. To klučem. Zkus mě nemajznout. Zkus, ne, ne, do Michala. Já, dobrý den. No, ještě. Ještě. Můžu ti pomoct? A můžu ten kvalitní,
Tak, vyjdete na velkou, holky, vy mi tady střihnete nádherný, kde jsem přeskoku, vím, co máte na vzření, na rozdíl od druhé. Proto jsem to vymyslela, aby jsme by byli výborní. Na sever. A tím úkolem je dostat tuhle ručičku do téhle šipky. Až se ti to povede, tak budeš vlastně vědět, kde je světová strana sever. Buzolu drž takhle rovně. Tak, a můžeš se točit rovnou s tou buzolou a snažit se dostat na sever. Je to tady ještě? No, tak to na městí. Chodí tam takový postavičky. Hezky. No, a co tam nachází? No vodu, a nic jiného, jo. Co? Jenom vodu, jo. To jste teda holky, jako odtučňovací. Co byste doporučili za nějaký pěkný výlet? Kamkoliv, kdekoliv, do okolí, pěší, třeba na Ronov. Ronov. Pátý ročník. 12, výborně. Kolikátý už jdeš? Už jsi byl někdy? Jo? Kolikátý jdeš? Čau. Třetí, výborně na tomhle. Tak, který místo na téhletý trati se vám třeba nejvíc líbí? Tady u Rybníka, no Rybník prostě. Doplň příslov. Kolik řečí umíš? To je krásný člověk. Výborně. Ale jsem ztratila kartičku. Ježišmarja. Kdo se stá vítězem první řady reality show Vyvolení? To jste dovali, že jo? Ne. Co je to telepatie? Když někomu řekne, no, že je to telepatie. Že vlastně jakoby čte myšlenky. Nebo... Výborně, paráda. Tak jo, tak tady jdete spolu, že bychom vám to uznali. No. Tak a ještě jednou tobě dám. Je Karlštejn hrad nebo zámek? Hrad. Tady. Jo, opravdu, vem to tady a podíváme se. Je, takže úplně primitivní. Jak se jmenuje hvězda nejbližší planetě Zemi? Jednoduchý. Měsíc. Já mám hudební otáz. Dovolení a můžeš taky obejít. Dovolení. Tak, kluci, ale je taky čeština, tak možná se stane... Kluci, jo. A holky, možná se stane, že budete mít češtinářskou. Já nechci. Tomu bychom mohli dát dopravní značky. Znáš dopravní značky? Jo, ten bude znát dopravní značky, že jo? Tak. Tak, řekni. Co máš? Jako skladbou začíná každoroční hudební festival Pražské jaro. A teď ve čtvrtek to bylo právě. Zákaz vjezdu, jedno směr na ulice. To nikdy ho neví, skrpa. Je to cyklus, no, to? Ale celý ten cyklus to na mě.
To vždycky z boční ulice přijíždíš, je tam hlavně předtím. Je tam nějaká češtinářská teda, tak jo? Co? No, tak doufám, že mám paní Zelinkové v restce určitě sportovní. Ach jo, tak já už mám. Tak povídej. No, tak to znamená, že si ji vyspracuješ to kolačky. No, tak tohle. Co to znamená? Já to vím, ale nemám to popisat. Vím taky. Můžu to říct. Tak řekni. Bez práce nejsou jako peníze. No ano. Že nejsou zásluhy. Jasně, výborně. Mám. Tak máš díky němu bod. Který český skladatel vytvořil operu Rusalka? No to vím já. Antonín Dvořák. No, výborně. Jo, to je vlastně balkonek. Fotbal. Jo, tak to už je. Ale jde to dobře. A komu to jde dobře, má nárok na dva bombóny, jo? Tak co chtěl stoč? Je pochopitelné, že děti jsou školnější než tátové. Já hlavně jsem lezar na... Teď jsem viděl, že se do zbudy předkláněl. Tak se zastavu. No hele, pro! Na konci trasy prý jsou už všichni strašně unavení. Teda tady někomu. Čeho jsi to pustila? To je někdo. Jo, a máš tam hrát. Jo, a máš tam hrát. Paťo, když to vím, všechno můžu? Tak mi to řekni. Jsem nechala obecná, tady to je, to je Přehlušec a tohle je Kudonka prostě, nebo něco takového. Kudonka možná, dobře, kudy, to všechno. Tak co budete dělat tady s tím? Nejradši byste nic? Chcete si uvázet radši? S myčkou. Aspoň, ať z toho něco máte. Na tom dlouhém. Snad to pak zase dám dohromady. Jak se váže dračí smyčka, víte? Vás může zachránit. No, zvedni ruce. Když si uděláš takhle smyčku, takhle jdeš spodem, kolem, dolů, chytí princez, drak z jezírka vylez, chytil princeznu, zatáčí dolů. Tak, teď tě můžou dát. Dáš ruce dolů a vytáhnout. Jo, základná skvěl. Chcete si to zkusit? Chcete si to zkusit? Ne. Dělá se očko. To je zírko. Jo? Tady leze drak. Tohle je princezna.